Ahoj, zde zase Replex Roleplay, určitě jsi někde o nás slyšel. Dovolte nám jako komunita serveru vás pozvat na server, kde nezapomenete své zážitky a dokonalé updaty, jako jsou například heisty, které jste mohli hrát v GTA 5 singleplayeru, nový drogový systém, skvělé updaty pro autičkáře, brutální updaty pro nelegalky, každou sobotu event, kde vlastně každá nelegalka bojuje sama za sebe, komu bude patřit Kajo na týden, kde najdete spoustu aktivit, co dělat na Kajo, který pořádá majitele nebo někdo z vedení. Server běží na whitelist, to znamená, že musíte projít pohovorem, tak co dáš nám šanci a zahraješ si u nás s tvými chabrami? Víš, že silnějším patří svět, hodiny, dny se táhnou, víme, že tu budeš s náma, je to pro nás velká rána, jsi naše milovaná máma. Mami, neboj, všechno bude zase v pohodě, tohle je zkouška, která zkouší všechny postupně, že v vodě boj, ty musíš s čistou hlavou do boje, se silná žena, která velmi dobře bojuje, já jsem tvůj syn, který tě ze všech nejvíc miluje. Nevím, co mám dělat, paralelní svět propojený s tátou, vedle mě sestra, která ztrácí náděj, zastavený čas, dále už mi nevyprávěj, dívám se na věznici.